Vítejte na Jurském kanále, kde si povídáme o tom, jak vypadala Země před miliony lety. Posledně jsme si tu povídali o českých dinosaurech, tak teď je nejlepší příležitost zavítat k sousedům a podívat se, jaký mají bratři a dinosaury. Na Slovensku bohužel nebyl nalezen žádný fosilní materiál patřící dinosaurům, tedy že nebyla nalezena žádná skamenělá kost. Oproti tomu, tam bylo nalezeno mnoho dinosaurích stop. Identifikace dinosaurů na základě stop je velmi obtížná. Tyto rody popsané na základě stop se označují jako iknotaxony. Na Slovensku byla první stopa dinosaura objevena paleontologem Josefem Michalíkem v roce 1975. Během sběru hornin v Tiché dolině ve Vysokých Tatrách spolu s kolegou Milanem Sýkorou objevili tříprstou stopu teropodního dinosaura. Žil na samém konci svrchního triasu a šlo o středně velkého dinosauřího dravce. Byl dlouhý asi 2 až 3 metry a mohlo by se jednat o téhož dinosaura, který byl objeven v Česku u Červeného kostelce a o kterém jsem mluvil v předchozím videu o českých dinosaurech. Tento první slovenský teropod dostal dnes již neplatné jméno Celurosauricnus Tatricus. Druhové jméno pochopitelně odkazuje na místo nálezu a rodové poukazuje na fakt, že se jedná o iknotaxon. Tento Celurosauricnus nám po sobě dokonce zanechal 3 stopy. Dlouho poté bylo ale na Slovensku od dinosaurů pusto. Změnu ovšem přinesl v roce 2011 polský paleontolog Grzegorz Niedźwiecki, který publikoval článek o nálezu několika dinosaurích stop na Slovensku a v Polsku. Slovenští dinosauři pochází z Červeného úplazu 3 km od místa, kde byl objeven Celurosauricnus. Autor tyto nálezy srovnával s dalšími svrchně triasovými a spodní jurskými iknotaxony. Ty stopy na obrázku označené A přiřadil iknotaxonům Anomoepus a Myonisaurus, což jsou ptakopánví dinosauři z přelomu triasu a jury. Zajímavostí je, že v Česku byly rovněž objeveny stopy náležící iknotaxonu Anomoepus. Stopy na obrázku označeny B patří malým a středním teropodním dinosaurům, které se označují Gralator a Anchisauripus, kam se podle některých zdrojů řadí i Celurosauricnus. Byly to menší, štíhlí dravci ze svrchního triasu. Pod písmenem C jsou označeny stopy patřící středním a zavalitějším teropodům. Tito dinosauři byly stavbou těla podobní například rodům Dilophosaurus a Liliansternus a pochází z přelomu triasu a jury. Podle některých zdrojů bývají Celurosauricnus a český teropod od Červeného kostelce řazeni sem. Pod písmenem D jsou označeny stopy primitivního sauropodomorfa. Jeho příslušnost ke konkrétnímu iknotaxonu není jasná. Pravděpodobně se jednalo o svrchně triasového sauropodomorfa, takže vývojového předka sauropodů, kteří byli dříve označováni za sauropody. Tvarem těla byly sauropodům podobní, ale byly lehčeji stavěni a řada z nich střídala chůzi po čtyřech a po dvou. Jedním z možných zařazení je i iknotaxon Pseudotetrasaurus a ten slovenský mohl měřit mezi 6 a 9 metry na délku. Nejnovější nálezy dinosaurích stop ze slovenských Tater pochází z roku 2018 od paleontologů z Univerzity Pavla Josefa Šafárika. V téže lokalitě nalezli 10 dinosaurích stop, i když většinu fragmentovanou. Dvě dobře zachovalé stopy ukazovaly na přítomnost dalších menších štíhlých dinosaurů, jako byl zmíněný Celurosauricnus. Slovenské nálezy jsou zajímavé v tom, že se jedná o mnoho nálezů dinosaurích stop z jednoho místa a přibližně z jednoho času, tedy z doby před 200 miliony lety na přelomu svrchního triasu a spodní jury. A my tak vidíme aktivitu dinosaurů v přímořské oblasti, kterou tou dobou Slovensko bylo. Pro dnešek to bude všechno, já vám děkuji za sledování a případně i za like a odběr na Jurský kanál. Budu vděčný za podporu formou členství na kanále, jako to dělají třeba Poislian, Nery.cz a pan Mauris na úrovni Mamut. No a teď se můžete jít podívat třeba na české dinosaury, pokud jste to ještě neviděli.